Patriarcha s ním bytostně nesouhlasil. Nechtěl slovanskou liturgii, ale cítil, že Cyrilovi k němu mluví světec a sám Bůh. A tak ho nejenom, že nezavřel do vězení, ale řekl mu, no dobře, má to logiku, v podstatě jsi trumfoval těmi svými argumenty. Já nemůžu obhájit jenom ty tři jazyky, ale díky papežem do Říma, pokračuj dál, uvidíme, jestli ti to papež schválí. No a svatý Cyril teda pokračuje, to znamená, Akvileji svým způsobem uspěl, i když celá ta garnitura těch hodnostářů to vnitřně nepřijala, nestotožnila se s ním, tak cítili, že tady se děje něco tak velikého, tak přesahujícího její horizont a tak božího, že Cyrila s Metodiem propouští a posílej ho dál. Jděte k papeži. A Cyril s Metodiem tam jdou. No jak byl naladěný papež vůči slovanské liturgii? Fandil Cyrilovi a Metodiovi moc? Co byste řekli? Fandil jim nebo jim nefandil? Papež to byl taky kníže pán tam, že ten tam měl papežský stát, ten tam šéfoval. A nějací misionáři z východu, tady ze severu, Cyril s Metodiem, to nebyli pro něho partneři tady toto. Ale zase se ukázala genialita svatého Cyrila, že tady tento odstup a tady tu perifernost slovanské misie prodění v Římě dokázal zcela jinak postavit a úplně zvrátit. A víte, jak to udělal? Jakou fintu použil, použil svatý Cyril, že v Římě ho dokonce sám papež vyjde před město uvítat osobně. Nepošle jenom nějakého služebníčka, neřekne, tak pojďte do papežského paláce, počkejte chvilku, svatý otec právě v obědvá večeří, tak hodinku, dvě, pak má na vás 5 minut a má strašně důležitou práci. Sám papež si vezme slavnostní roucha, všechny ty kněze, kteří tam jsou, jáhny, všechen římský lid, a řekne, lidi, jdem naproti Cyrilovi a Metodiovi. Jak to dokázal? Dokázali byste to? No úplně jednoducho. No svatý Cyril nesl ostatky papeže Klimenta, jak se tehdy myslelo, a poslal svoje poslíčky, říká, svatý oče, oni jsou ostatky 4. nástupce apoštolů na papežském trůně, to je událost pro město Řím, to bychom neměli přehlédnout. A svatý otec řekne, pravda, chlapci, to by chtělo trošku vyzdvihnout tady v Římě. Ty jsme tady ještě neměli ostatky svatého papeže Klimenta. Řeknete mě ty první papeže? Petr, Linus, Kletus, nebo taky někdy Anakletus, najdete v literatuře, a ten 4. je Kliment. 4. papeže. No a to je ta síla. A tak celý Řím jde Cyrilovi a Metodiovi v ústrety. A když už tam jsou ty ostatky, tak je svatý otec pěkně pozve na oběd, na večeři, rozmlouvá s nima a řekne, kluci, co byste chtěli? No a vy víte, co svatý Cyril s Metodiem chcou. Řeknou, svatý otče, tady jsou přeložené písmo svaté a liturgické knihy do slovanského jazyka. Cože? Do jakého jazyka? Ten já neznám. No to je tam na severu od Alp, jak jsou tam ti Slované, takové ti pohané ještě. Jo, to jsem tak slyšel. Na co chcete? No podívejte se na to, my bychom jim chtěli na těch misích sloužit mši svatou v jazyku, kterému by rozuměli. Jo, chlapci, já to promyslím. A on to promyslel, svatý otec. Hnedka ráno jim říká, půjdem do baziliky svatého Klimenta, já je schválím ty knihy.
já tu liturgii potvrdím, nebudou trojazyčníci, ale bude staroslověnština jako liturgický jazyk. A tak se nejenom vyučovalo tady na Moravě, už v slovanském jazyku, nejenom, že měli literaturu, knihy, ale dokonce i mši svatou mohli sloužit jazykem, kterému všichni rozuměli, zapojit se zpěvy, naslouchat Božímu slovu, a celá ta misie zkvétala dál a dál. Samozřejmě Cyril se už nevrátil z toho Říma, on tam potom vstoupil do kláštera a zemřel tam, vrací se jenom Metoděj, přesto intermezzo, že je bavorskými biskupy zatčen a vězněn v té jamě, tam na mrazu, tak to všechno patří k historii, protože jestliže v Aquileji patriarcha bytostně nesouhlasil s Cyrilem Metodějem, byl to natolik kulturní a kultivovaný člověk, že cítil ten univerzální rozměr této misie a propustil je. Ale Němci se s Metodějem nebazili. Tam je jama, tam tě přikováme, na větru, na dešti, v mrazu, v teple, nás to nezajímá, na Moravu nepůjdeš. Až papež potom zasáhl a nařídil propustit a ty biskupy sesadil a potrestal je, ty německé biskupy, tak se Metoděj mohl na Moravu vrátit. Když kníže Rostislav žádal byzantského císaře o Cyrila Metoděje, tak víte, o koho žádal? Žádal o misionáře? Žádal o misionáře? Já se ptám, že víš, když se zamyslíte, jak se dobře zapamatujete. To je totiž ten důvod. Žádal o misionáře? Nežádal o misionáře. My jsme tady měli kněží Habaděj. My jsme tady měli iroskotskou misi, my jsme tady měli misi ze Salzburku. Tady bylo, když to tak řeknu, farářů dost a nebylo potřeba dalších kněží. On žádal o něco jiného. A my to máme zase v těch pramenech všecko zapsáno. V tom poselství, které Rostislav posílá císaři, tam je jediná prosba. Pošli nám učitele. Slyšíte to slovo? Pošli nám učitele. Jemu záleželo na tom primárně, aby se tady kultivovalo školství, kultura, aby se povznesl duch moravského lidu. Pošli nám učitele. No a tak císař poslal ty nejlepší učitele, ty nejlepší vzdělance, a ty to tady pěkně zorganizovali, tu výuku. Ale nezůstali jenom u školy. Škola je ten první nárazník. To je nástupní plocha pro to, aby se tady rozvinulo něco mnohem komplexnějšího, něco mnohem hlubšího a něco, co nutně musí doprovázet ten rozměr vzdělání, protože bez ducha, bez modlitby a bez opravdové úcty k Bohu a porozumění Božím pravdám není pravá kultura a není člověk člověkem. Ne nadarmo, říká svatý Augustín, nepokojné je naše srdce, dokud nespočine tobě, o Bože. A toto Cyril s Metodějem moc dobře věděli. Svatý Augustín, to je které století? 4. století, takže to už je klasik, bychom řekli, v té době. To moc dobře věděli a uvědomovali si, že celé to školství by bylo jednostranné a samoučelné a neprospělo by této zemi a tomuto národu v tom konečném efektu, že by vedlo spíš k nadutosti ducha a ne k kultivaci srdce. A proto ta cyrilometodějská mise má kontury, které dodnes udivují celou církev a celý svět. A ten jejich odkaz není jenom naše Moravěnka drahá a to, že nám oltář Hospodinů září. To je kompletní obnova člověka po vzoru Ježíše Krista, našeho Pána. Prosíme tě, Bože, přijmi dary, které klademe na oltář a uč nás,
abychom jako svatý Cyril a Metoděj hledali sílu k věrnému plnění tvé vůle v účasti na oběti tvého syna. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Máme Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho si dal církvi svatého Cyrila a Metoděje, aby pro ní žili, aby ji vyučovali slovem i příkladem, aby jí pomáhali svou modlitbou. Proto tě společně s anděli a se všemi svatými ustavičně chválíme a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plný tvé slávy, hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Pravdě jsi, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. První vyšla celá bílá, a ta druhá jen se skvíla, a ta třetí ještě hezčí, to byla vás nejmilejší. A ta třetí ještě hezčí, to byla vás nejmilejší. Čtvrtá vyšla jako obraz, když mě nechceš, rom tě rozraz, rom tě rozraz na dvě strany pro falešné milování. Rom tě rozraz na dvě strany pro falešné milování. Hody, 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 učinil pán víno zlo. Yeah.
Jesus.